Hlásí se agent Kix. Zprávy z planety Země. Opět se nacházíme mezi lidmi. Mým úkolem je sledovat jejich aktuální civilizační úroveň. Někdy mi připadá, jako by lidé právě objevovali něco, co u nás máme už dávno vyřešeno. Totiž, že jedním ze zásadních předpokladů uchování života je kvalita vzájemných vztahů. Je to vlastně o tom, jak se chováme jeden k druhému. A že to vždycky začíná u dětí, je celkem pochopitelné. Právě oni jsou totiž budoucností každé civilizace. Držme jim tedy palce. Z planety Země, agent Kix. Dnes si povíme o dalších vlastnostech, kterých se obyvatelům této planety moc nedostává. A jelikož hovoříme o vzájemných vztazích, musím podotknout, že tím nejdůležitějším momentem pro jejich zdravý vývoj je přijetí sebe i druhého takového, jaký je. A v této souvislosti by mě zajímalo, co se pozemským dětem vybaví, když se řekne pozitivní hodnocení druhých. Pozitivní ohodnocení je odměna, ale není ani věcná, ani finanční, je spíš jako, že je duchovní pro mě, že mě povzbudí a že mi to dá energii do dalšího konání. Třeba když nám řeknou, jako, že jsem dobrá, že se nám to povedlo a to se mi jako líbí na tom. Tak je to nějaké kladné zhodnocení, vlastně třeba pochválení nějaké vlastnosti, činnosti nebo něco, co se nám povedlo. Třeba když mě pochválí nějaký ze spolužáků, jakože třeba já jsem jedinej, komu se to povedlo. No, takže já si myslím, že pozitivní hodnocení druhých je to, že třeba když někdo něco hezky udělá, tak ho pochválíme, aby se cítil líp. Mínění těchto chlapců jednoho o druhém asi moc pozitivní nebude. A takový rodič, který neumí povzbudit, si musí uvědomit, že tím svému dítěti může dost zkomplikovat budoucnost. Naopak dobrým příkladem pro děti může být usmíření rodičů. Lidé by měli určitě vědět, že pozitivně mohou druhého ohodnotit i nenápadným povzbuzením. Pozemské děti jsou až neuvěřitelně vynalezavé. Nevěříte? Tak spolu nahlédněme tady do té garáže za mnou. Tohle elektrické autíčko dostal nedávno Martin od tatínka k narozeninám. Trochu si s ním zajezdil, ale pak si usmyslel, že tomu ještě něco chybí. Martin si zhotovil podobný přívěs, jaký si půjčuje jeho tatínek, když jedou v létě na dovolenou. Ale pozor, tatínek právě přijel z práce. No to snad nemyslíš vážně tady tohleto. Jsi zbláznil nebo co? Já ti koupím auto, abys si zhrál na zahradě a ty tady děláš takový nepořádek? Kdo to bude uklízet tady tohleto? Zase já, samozřejmě, že zase já. To není možný tady tohleto. Martin určitě ani ve snu nepředpokládal podobnou reakci, protože myslel, že tatínek bude mít radost. Já se na to vykašlu. Celý den v práci, pořád. Pak přijdu domů a musím uklízet tady tam, pinec. Ach jo, také je vám Martina líto? Tak to zkusíme ještě jednou. A podíváme se, jak by to mělo správně vypadat. Nazdar, Martine, no to je paráda. Ty kluku, no tak to se ti teda povedlo. To je pěkný kousek. To si udělal celé sám? Tak to je paráda, to je paráda. A kuchyň to má? Tak, Martinku, ty to tady spolu uklidíme, pěkně, společně. Pojď, pomůžeš mi. Tak, můžeš to dávat tam dozadu. A až to uklidíme, tak zavoláme maminku a mrknem na ten tvůj výtvor, co jsi tady udělal. Určitě vnímáte ten rozdíl.
Nikdy nezapomínejte na povzbuzení toho druhého. Lidé si občas dávají otázku, zda má smysl povzbuzovat někoho, kdo na určitý výkon očividně nestačí. Říkají, že to jen v dotyčném vyvolává falešnou naději na úspěch. Jenže náš příběh ukáže, že tomu tak vždy být nemusí. Jitka od malička snila o tom, že se stane gymnastkou, ale zatím zůstává u pouhého snu. Ty seš fakt nemehlo. Měla bys toho nechat. Škoda peněz, co rodiče dávají na trénink. Možná vám také připadá, že Jitka na to prostě nemá. A to se ani nedivím. Než se však hodí flinta do žita, jak se tady s oblibou říká, měla by přijít na řadu ještě jedna varianta. Například zkusit to s Jitkou znovu, ale úplně jinak. Víš, kolikrát já jsem spadla z kladiny, než jsem se na ní udržela. No vidíš, už se to skoro podařilo. Půjdeme na to ještě jednou, ano? Takhle nějak to vypadalo ještě před rokem. Dnes je situace úplně jiná. Výborně, Jitko, já jsem věděla, že na to máš. Skutečně, paní trenérko? Vždycky jste to věděla? Já si myslím, že kritika je hodnocení určitého člověka nebo jeho vlastností. Kritika je negativní názor na někoho. Přímý a správný názor nebo vyjádření pocitu. Zhodnocení chyb nebo úkonu někoho druhého. Kritika je vlastní názor na ty chyby. Kritika je důležitá, protože člověk, když něco dělá špatně, tak ten druhý mu to musí říct, když je to pro něj špatný, protože aby se z toho poučil. Že já tančím, tak třeba když jsme na té soutěži a někdo mi řekne, jo, tu kritiku, to děláš špatně a třeba postupíme, tak se zamyslíme nad tím a děláme to líp, takže já si myslím, že kritika nás svým způsobem vlastně pomáhá. Kritika je svým způsobem jako i dobrá, protože se můžeme díky ní poučit z chyb, který děláme. Já jsem hodně citlivá, ale i vždycky si z toho vezmu to dobrý a i když jsem se třeba jakože mě to zranilo, tak se z toho ponaučím a řeknu si, že je to přece pravda. Když mi to někdo řekne ošklivě, tak mě to samozřejmě raní víc, než když mi to někdo řekne pěkně. Působí to nějak na mě špatně, když někdo něco říká. Tak já jsem rád, když mě nekritizujou. Neměli by po mně hnedka začít ječet a měli by mi to říct tak vlastně, abych to aj jakože pochopila a aj bych se na tom, abych se nad tím pořádně jakože zamyslela a neříkám, jak omílat všechno kolem a vlastně tu hlavní část mi jde říct. Hlavně, aby mě nekritizovali každý den. Já bych chtěla určitě, aby byla kritika mírná a upřímná. Ta kritika by měla být mírná, ale hlavně výstižná, abych si to nevzala špatně, ale abych to zase pochopila. Po mně třeba neměli tolik řvát, jakože by mi to měli říct slušně. Tak když mám něco udělat, tak vždycky nějaký úplatek. Pozbudí, pochvala, nebo když mi řekne, že jsem dobrá, že to dám a to mám ráda, jakože mi někdo věří a beru to tak. Mě pozbudí, když mi někdo něco slíbí a dodrží to. Tak když se třeba o něco snažím a potom za mnou někdo přijde a řekne mi, že to dělám dobře. Já jsem měl to štěstí, že jsem měl vždy, a možná jsem si i podvědomě vybíral, lidi, kteří měli pozitivní náhled na život a na svět a na práci a k tomu pozitivu samozřejmě pochvaly patří. Můj pan učitel houstí, u kterého jsem začínal v 5 letech, tak byl
velice milý, já jsem na ty hodiny chodil rád a samozřejmě, že mě hodně chválil. Maminka byla učitelka, ta to měla trošku rozplánované, ale samozřejmě, když se mi dařilo, když jsme cvičili, tak základ byl v tom, že mě prostě chválila. A stejně tak já mám samozřejmě radost z toho, když se lidem koncerty líbí, když mě tedy chválí, když mě chválí okolí. Já sám se snažím dělat všechno, o co mi v životě jde, tak dělat na 100%. A i když vás třeba občas někdo nepochválí, tak hodně přemýšlím o tom, jak to bylo vlastně myšleno, jestli si z toho můžu něco vzít, jestli to nebyla pouhá závis, jestli to nebylo naschvál, jestli jsem tomu člověku něco neudělal, taky to samozřejmě rozebírám, ale své okolí i po každém koncertě chválím kapelu a řekneme si, co se podařilo a co se nepodařilo. Pro mě je to naprostá součást mého života. Pokud lidé chtějí někoho pozitivně ocenit, jednoduše ho pochválí. To podporuje sebevědomí a je to jeden z nejúčinnějších povzbuzovacích prostředků v mezilidských vztazích. Pokud někdo skutečně chce, vždycky důvod k pochvale najde a obzvláště to platí směrem k dětem. A nezapomeňte, že pochvala by měla být pravdivá, přiměřená, upřímná a konkrétní. Pak dokáže v mezilidských vztazích udělat divy.